Náročný. Šance na oboch stranách v podstate, ale šťastnejší tým sme boli my. Kladno hralo dobre. Na tom malom ihrisku vedia si to hodiť do toho rohu, hrať tam taký nepríjemný hokej. Ubojované víťazstvo, ale o to cennejšie. Kladno vstupovalo do toho zápasu jako outsider, v první třetině nedostalo gól, cítili jste, že hrajou tak, že nemají co ztratit v podstatě? Ne, že nemají co ztratit, ale tak boli doma první zápas, ľudia ich hnali, ale ještě začátek ligy, ještě ne všetky detaily fungují tak, jak by mali na oboch stranách a podle nás vznikají nějaké prečíslenia, nějaké šance a jsme rádi, že těch šancí jsme přeměnili víc než Kladno. Určitě jeden z rozhodujících momentů zápasu, jestli jste dokázali docela rychle zareagovat na ten inkasovaný gól. Samozřejmě, vždycky to tomu týmu pomůže. Byly tam nějaké dvě náhodiny od modré čary tečnuté a v podstatě góly z ničeho, ale velmi nám pomohli a ten třetí to už byla taká pojistka, takže Jak hovorím, šťastní jsme na to vítězstvo, důležité tři body a jdeme dále. Oba ty góly ve druhé třetině padly po tvých střelách, tak co jste změnili po tom inkasovaném gólu, co jste si říkali na střídačce? No, tak chceli jsme to hrát cez obráncov, oni, jakmile se dostaneme k ním do pásma trošku hlbšie, oni se stiahnou před tu bránu, vtedy se otváráme na modré čiare a vieme ohroziť tú bránu, takže párkrát sa nám to podarilo, boli z toho nejaké šance a to bola cesta k tým gólom. Teda. Opäť ste mieli k dispozícii niekoľk přesilovek, dokážete soupeře zatlačiť, ale gól pořád z toho nepadl, tak co tomu chybí v tých očích? No ten gól práve. Šance si vieme vytvoriť všetko, aj ten pohyb tam je, ale ta finálna fáza, ten odrazený puk no, chýba, takže dúfam, že v najbližšom zápase sa nám to prikloní na našu stranu a dokážeme skorovať aj v presilovke a pomoci tak. Developerská společnost D plus D Real, generální partner HC Dynamo Pardubice.